přebírám štafetu. K.A.T.R. fakt nevyšel ze cviku. A Maris na beatu, přímá cesta do studia, nebereme okliku. A vlubáme se do bytu, kopákama a basama, ze kterých ti zhoří dům. A zvedám si bonitu, Hot 16 bez povídek o covidu. A čekuj ty bary do beatu, který kope jako Butter Harry. A čekuj ty bary, který mají sílu, i když nevyprodaj haly. A už mi není 20, za mikrofon dostala mě zpátky nominace. A Demolition Man, probouzím se po těch letech z hibernace. Díky Morelovi, že mě vybral, a tímto posílám další tři za mikrák. Alezio, Apoka a Rodny, a ty se podívej do infa pod videem, podpoř dobrou věc.